Afterburner 2 je hra na NES. Je to střílečka s letadlem, kterou znám, ale zajímá mě, jak to vypadá na tom NESu. Máčknu teda start a jdu na to. Odstartuju. Ježišmarja. Můžu točit kolem dokola. Když stačí držet jedno tlačítko, tím se střílí. Zaměřuje to docela dobře. A druhý tlačítko jsou rakety. Zatím teďka bych je mohl využít, ale on mě poslal taky. No, asi utíc, au. Sakra. A je po mně. Trefila mě raketa. Takže ty jsou nebezpečný. Ale vpravo nahoře mám nějaký. Nevím co. Ale tyhle po mně nestřílejí, takže oni jsou hodní, nebo co dělají? Nedělají nic, nebo co? Když je nechám být. A mám nekonečnou raket. Tak to můžu střílet jako blázen, ale. Takže tyhle jsou. Jo, takhle to je. Já když je nechám odletět, tak oni přiletí a hodí na mě rakety. Možná. A nebo taky ne. A když dám dvakrát na jednu stranu, tak ono se to takhle nebo nedá. A to ještě neumím ovládat. Ne, jak dělám ty kotrmelce? Tak tady zkouším dělat kotrmelce a pak tady riskuji jeden. Dva mi ulítly. A dva zase přiletěly a hážou na mě rakety. Takže je to opravdu asi tak, jak si myslím. No, ale oni jsou tam furt, já jsem je netrefil, nebo co? No, tohle to motání, to by má sice nějak pomoct, ale spíš mi to škodí. Ale možná ty rakety ještě ne, ty nepřátelské rakety můžu sestřelit taky. No, je to asi takový dost nepřehledný na to, když na to někdo kouká. Takže on je to dost cukatý. Takže tady mi načepujou, dají mi nový zbraně. Já pokračuju dál. Bez přistání. Jo, takže mám tam nějaký 100 raket. Jak to, že teďka nevidím? Já je potřebuji přece vidět i pořád, abych věděl, co už mi pak dojdou. Vždycky zaměřím. Když je dostanu do zaměřovače, tak oni se zaměří. Můžu hodit rakety. Tohle motání bych z toho vypnul. Odstranil, protože to mě akorát znervozňuje, mate mě to. A skoro mi to zalítává tam, kam nechce. Já bych chtěl třeba letět furt nalevo. To co dělím, že mě to netrefilo. Ale ono mě to nepustí, když to hodí ten kotrmelec. Dobrý. No, tak teď mě to sejmulo úplně. Game over, no tak to je rychlá hra. No. Ještě jednou. Tak, takže teďka chci sejmout všechny tyhle ty zelené. Samozřejmě se mi to nepovede. Protože ty, co jsou daleko, tak já už je nemůžu sestřelit normálně. To bych musel použít rakety. Chce mě sejmout. Nevím, jak ty raketě mám ulítnout ve skutečnosti. Já se vždycky nějak tak snažím. Jsem si zkoušel vrátit, takže bych neulítával jenom na jednu stranu. No, teď mě to třeba tady se mi to takhle celý otočí a já pak nevidím, kde jsem vůbec. Já tady něco nechápu, protože já když držím do strany, já neletím, já jenom zatočím. A na té pozemní grafice se nedá poznat, jestli já pořád takto zatáčím nebo ne. Se zdá, že ne? Já jsem si myslel do teďka, že když zatáčím doleva třeba, takže pořád letím doleva. Ale ono to tak nevypadá.
Já mám takový pocit, že já jenom trošku takhle zatočím. A dál už to neletí. Dál už to nezatáčí. Aspoň se mi to zdá teda. Ještě jednou. Tohle to přeskočit nejde. Je to zvláštní. Takže já asi budu muset nejenom zatáčet do strany, když chci utíct té raketě, ale normálně zatočit i na druhou stranu zase zpátky. No, tak to nepomůže. No tak teda opravdu nevím, jak na to. Já nevím, proč ty rakety jdou vystřelit. I když nemám zaměřeno. To je divný. Nějaká taktika v tom musí být, ale kdyby to bylo úplně nějak jasně daný, to se říct nedá. A nejvíc mě tady rozčiluje teda tohleto obracení. By to mělo asi nějak pomáhat oproti těm raketám. Možná, když na mě letějí, tak to mám hodit. A pak se jim vyhnu. Nevím teda, jestli to zabere. A každopádně ono se mi to hází samo, aniž bych chtěl. To nějaký, jak dám doleva, doprava nebo něco takového, tak ono se to hodí. No, teď jsem vůbec neviděl, co tam na mě letělo. Pomalá raketa. No tady za to prostředí. Jsem se dostal jednou, ale ještě bych se mohl dostat aspoň k tomu druhému letadlu, jestli tam bude nějaký druhý. Tady to doplňovací. Takže je nějaká noc. Že se tomu vyhnu jenom náhodou. A nebo jsem tak dobrý. Nevidím ty rakety. Musím je vůbec sestřelovat, ty nepřátelé. Je to k něčemu. No. Zdá se mi, že když takhle kroužím sem tam, mám větší šanci se vyhnout těm raketám. Tak teď mě to zamotalo zase a no, když se to motá, tak se to nedá ovládat. No game over, no tak takhle si nikam nedostanu. Takový score je 1,5 milionu, jo. Tak nevím, nevidím to s tím druhým doplňovacím letadlem tak nadějně, protože nemám to ovládání v rukou. Nechci vůbec, aby se takhle kroutil. Já chci normálně zaměřovat. Aspoň někdo řekl, čím to je. Jediná raketa mě trefí. Protože tady zkouším nějak udělat tenhle ten otočák. Takhle to prostě nedělá. Se to rozhodlo, že to nebude dělat. Počkat, zkusíme moji taktiku typu nic nesestřelovat, jestli se dostanu dál, jestli to na tom závisí nebo ne, to už jsem zkoušel u jedné hry, tam to na tom nezáviselo. Tak jako když dokola zatočím joystickem, tak se otočí. No ale teď to třeba nedělá, no, tak asi musím pomalejš. Asi jo, je to nějak tím, že když zatočím dokola, tak nějak to jako otočím. Teď jsem si třeba točil a bylo mi to úplně k ničemu, takže já to nechci. Kdyby to šlo někde vypnout, tak to vypnu. Abych se mohl normálně vyhejbat. No teď jsem dál jenom doleva, doprava. Doprava a teď dám doleva. A udělá to otočku. Moc tomu nerozumím. Každopádně nemusím nic sestřelovat, stačí letět jenom dál. Zkusím taktiku B.
jenom se vyhejbat. Protože ono zase je pravda, že něco sestřelím a ono to po mně pak nevystřelí ty rakety, ale je tam takový bordel, že zase prdlaj svidí. Takže když to nebudu sestřelovat, uvidíme, co se stane. Tyhle ty jsou v pohodě, ale až začnou lítat tyhle, tak tyhle už jsou blbý. Já půjdu třeba sem a ty to otočím na druhou stranu. Sem, až vystřelí, tak to otočím na druhou stranu. Sem. Vystřelil, otočím na druhou stranu, zbytečně se to motá. Tak tyhle jsou neškodný. Tyhle taky. A teď na jednu stranu, vystřelej všichni, ne, vystřelili jenom dva. Tak, teď jsem v další. Ani jednou jsem neumřel, což jsem asi neumřel ani předtím. Když jsem všechno zabil, tady do toho bych si mohl střelit, jo, tak. Takže na jednu stranu a teď na druhou to vemu. Doufám, že to nebude výherní taktika, protože... I když, aspoň bych to dohrál, jo. Ale myslím, že tam bude něco zlejšího. Já nic nevidím. Teď na druhou stranu. No tak to nevím, to jsem asi měl udělat jinak. Takže když střílej blíž, tak musím jinak. Střílej z dálky, to se vyhnu takhle. Tak. Tak. Jo, takže tohle funguje. Zdá se. Ale jenom jeden život jsem ztratil zatím. Vidíme, jak bude tahle taktika fungovat tady v tom nočním levelu. Zaletím trochu níž, abych viděl, co se tam děje. Vypálili, zatočím. No, zůstanu tady zatočený. Vypálili, zatočím. Oni nevypálili, až teď? To ne, to byl podvod na mě. Dobře, jsem nečekal. Střelili. A zase bom. Tak tady na ty se už musí jinak. Oni střílejí až pozdějiš. Je, takhle si to nenatrénuju, když mě hned zabijou. No ale to je zase ten samý neduch, jako měla ta hra minule. Že já je nemusím zabíjet, ale abych se dostal někam, kde je to výzva. Tak musím přetrpět tady ty lehký levely. No, já si to tady ověřím ještě. Vystřelí, vyhnu se. Dobře. Tohle je teda 100% strategie, když vystřelí vzadu. A když vystřelí blíž, tak musím něco jiného dělat. Ale co jiného bych mu dělal? Mám nějak to zvednout nahoru a oblítnout. Tohle je funkční taktika. Bude fungovat i tady, ale na některý ne, protože některý tady taky vystřelí pozdě. Takže až uvidím, že mi to nevychází, tak musím změnit taktiku. Tím do... To bylo blbý. No oni střílili nějak rychlejš. Nezdálo se mi, že by byli blíž, ale vystřelili jakoby z nějaký druhý letky. To byli tady vždycky po jedno. Jako po jedný letce. No a tady už to doletím, že jo. Tady mě zabijou jednou, když dělám tuhle tu taktiku. No a tady mě začnou zabíjet furt, takže tady musím vymyslet novou taktiku. To asi nevymyslím. Zkusím být teda nahoře tentokrát. Zkusím letět rovně. A na druhou stranu. Možná.
možná to začíná fungovat. Letím furt jako nahoru. A pak zahnu prostě do strany. Ani nemusím držet to, že letím nahoru, protože jsem furt nahoře, ale furt to držím radši pro jistotu. A docela se mi zdá, že by to mohlo fungovat. Proč mi to otočilo ovládání? Jsem nechtěl udělat tohleto. Bylo blbý. Jsem chtěl zkoušet něco novýho. Proč jsem chtěl zkoušet něco novýho? Proč? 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 Takže když letím nahoru a držím, tak mi to hodí ten... To otočení, to nechci, ale toho se asi nezbavím. Ještě zkusím jinou taktiku. Protože tady, když jsem takhle a zatočím, tak tady... Jak to, že teď se to točí? Když to prostě zatáčí takhle blbě. A to těsný. No, vymyslím to, až budu tam. Jestli by to k něčemu bude. Takže tady koukám dolů. Vystřelej, zatočím. Úplně jednoduchý. Koukám dolů, tady musím dát bacha na tu druhou letku. Tam musím změnit směr a uvidím, co to udělá. Jestli to vychytám. Trošku horší taktika, než jsem měl předtím, protože tady mě to volízne křídlo vždycky. A teď druhá letka. Já jsem to udělal moc brzo, oni na mě zamířili, když už jsem byl zahnutej. To byla moje blbost. Myslel, že budou rychlejší teda. Se ztráta jednou života. Tak, a teďka musím dělat jinou taktiku. Takže já budu nahoře, ale zkusím neletět do strany. Protože pak, když to změní, já nevím. Zkusím být nahoře a zkusím to samý, akorát, že nahoře. Takhle. Otočím. Takže když letím do strany a pak zahnu na druhou, tak to dělá to rolování, co se mi nelíbí. Zatím žiju. Sice si sám nevěřím. Teď jsem to vychytal na dvě strany. Oni zkoušeli ten jejich trik. Teď ho budou asi zkoušet taky. Ano. Uf. Úplně jedno, jestli jsem dole nebo nahoře. Teď mě tohle ani neuškodilo. Ale jsem dál, paráda. Zkusím další taktiku, úplně stejnou. Jsem dál bacha na ty dvoj útoky, co to je? Co to dělaj? To byl divný útok. Hezky, jak to tam zheblo. Jak se to zarylo do toho pole. Lepší by to bylo dole, tady občas nevidím. Oni letí přeze mě. Fuj. To byl 4 útok nebo kolika útok, ani to nestíhám počítat.
A znova. Hele, on se to dá? Já mám poslední život, asi ani nevím. Co to na mě zkoušej? No, konečně. Hele. Tankujeme. Netankujeme. Jo. Jo, já přistávám. O, tak to jsem nečekal. Jsem v životě neviděl. Já jsem se nikdy nedostal snad ani z prvního levelu, když jsem to hrál. No jo, z prvního asi jo. O. Někde nad mrakama. Zajímavá taktika. Jsem míru milovnej stíhačák. Nic, no, jsem si říkal. Zkoušej na mě různý taktiky. Myslíš si, že jim to sežeru? Tyhle budou doufám hodný. Co to je? Co to bylo? Zezadu na mě letěla nějaká raketa. Co to mělo znamenat? Já jsem se jí bál. A kvůli tomu jsem chcí? Ještě jednou. Teď když už vím jak na to, možná tahle taktika bude fungovat i tady v těch prvních levelech. A nebudu muset dělat jinou. Takže si nechám jednu taktiku a bude. Ale ta spodní taktika, to by snad nemělo být rozdíl, zkusíme to. Tohle je lepší, že tady víc vidím. Každopádně tahle taktika mi přestala fungovat, z nějakého důvodu. Tady to funguje. Teď to letím třeba doleva, to je jedno. Tak, já to zkusím tady nahoře. Taky funguje. Takže já zkusím být furt dole. Se zabijou. Ale tady je to líp vidět takhle, když jsem dole. Že si to nepřekrývám. Sice to hraju úplně tak, jak se to hrát nemá. Takhle mi nehraju žádný body, ale mě jde spíš o to dostat se dál. To jsou nějaký baráky tohle dole, jo. To je hodně baráků. Nevěřím tady, když jsem takhle dole, že je to nějak moc těsný a potom mě to zabije v té vodě. Už se bojím i teď. No, to jsou těsnoty. Když jsem nahoře, tak můžu reagovat později. No tak teď se uvidí, jestli dole to furt nefunguje. Bude stát zbytečný život, už to vidím. Že by? To nebude dobrý, tohle už bylo jen tak. Vystřelili takhle blbě, no, tak jsem jim to tam zvoral, radši půjdu nahoru, no, dobře. Šel jsem nahoru. Na co čekám? Jau, no tak teď jsem to udělal úplně trapně. Úplně zkažený všechno. Na druhou stranu, kdybych je stihnul sejmout, tak oni na mě nevystřelejí. Takže to je radši bezpečnější se vyhnout, teda, pro mě. Navíc to se střelení tam dělá nepořádek na obrazovce.
musím dát bacha, až bude ta zrada. To bude asi tak. 4 zrada. Tak. Už to na mě neskoušejte. Vidíte, že to nemá šanci na úspěch. A už si to přistání vidět, to bylo pěkné. Vidíš furt něco. Si nedaj pokoj. A teď. Konec. Tak. Tohle je nejlepší. Nějaký motorkář, ne? Nebo co? A tady končím. Uf. Teď už to začíná být těsný i tady nahoře. Zatím žiju poslední život, proč jsem to tak zmrzel. Teď jsem se rád dostat bez ztráty života. A tady bude ta raketa za chvíli. A ji nechám bejt. Nevím, co s ním dozadu střílet nemůžu. No co se to mám dělat? No tak to nebyly mraky. Já jsem myslel, že jsem nad mrakama. Ale když jsem tam vyvoral brázdu. Tak možná před tou raketou mám do stran utíkat, no to je jediné, co bych asi tak trošku jako mohl. Ještě jednou to zkusím a budu se snažit nechcípnout tady na začátku, když tady stačí se vyhýbat nahoře. Takže polovinu hry jsem úplně odříz. A vůbec ji nehraju. A jenom to se tady vyhýbám. Ještě bych se chtěl dostat dál, no. Ale nevím, teda jestli se zadaří. Ta první stage je úplně jednoduchá. Když člověk nehraje na body, chce se dostat jenom dál, tak tohle mu úplně stačí. Můžu si užívat krajinu. No, podle mě tamto skutečně byly mraky. Ale to, že jsem tam vyvoral brázdu, to je prostě jenom, že to nerozlišuje, co je tam za to prostředí. Teďka ještě už na tanku nebo ne? A tam bude ještě ta zelená. Už ani nevím nic. Myslím, že ještě tam nebude zelená. Tak. Teď to bude nebezpečnější. Tady už se musím snažit. Trošku. Dávat bacha na ty jejich triky. Musím být furt ve střehu.
ještě v poslední chvíli vystřelit vždycky. Nikdy. I když oni podle mě, že to není náhodný, že je to vždycky stejný, takže když bych si to pamatoval, by to bylo... Ale tady by to bylo lehký. Ale tady si to není potřeba pamatovat, teď stačí dávat jenom pozor. Zatím. Tohle už bylo děsný. Já tomu vždycky nevěřím, že ta druhá mě trefí a vždycky mě trefí. Už bych se měl poučit. Zase takhle trapně. Naprosto trapně. Teď je tady ta zelená. Proč já tomu nevěřím? Já věřím úplnému nesmyslu, který se nikdy nepoved, a to, že když budu pořád zatáčet na jednu stranu. Takže se tomu vyhnu. Všichni víme, i já, že se tomu nevím. A stejně to budu dělat. Nic jo. Jenom tak se tam prolítli. Pusťte dál, tady vidíte, že na to mám. Tak. Ježíš, ještě. Prčic. Mě to chtěli zkazit. Tak, takže mám dva životy. Jeden mi může sejmout ta raketa. A pak bych mohl dolítnout do konce tohohle. Toho. Kde je ten problém, to je asi tenhle. Nebo tenhle. Tady vystřelí dva, ale rychle za sebou, takže to se dá na jeden zátah. Nemusím měnit směr, dokonce možná ani nesměr. Přežít. Jsem tam minule dal v pohodě. Až na tu raketu, tak. To bude ta raketa. Se budu snažit uhejbat do strany. Když bude čas. Třeba teď. Nevím, co mám dělat. Teď poletí další, to je mi naprosto jasný. Možná jsem měl hodit tu vejvrtku. Tady už jsem letěl. Teď mi sem budou dávat na schvál tyhle ty. Ale teďka jsem hodně dál. No, já to přežil. Aha. Takže takhle. Ne. Nemůže. No, to jsem měl vybrat, když jsem to zatáčel. No a konec. No kdybych nechcíp tak trapně tam, jak jsem úplně trapně chcíp, tak bych měl ještě jeden život a viděl bych další přistání možná. A to by bylo zase určitě to letadlo, už by bylo dokola, když už tam dělají stejný prostředí. Akorát, že teďka tam dávají tu raketu vzadu. No jak dlouho to hraju? 34, že bych to dal ještě jednou, že bych to zkusil, abych tam nechcíp. Hele, tady je nějaký filmeček. Nevím teda, proč je zelený moře. Co mi tady ukážete? On tam má nějaký trysky zapnul. To mi nikdo neřekl. A já se tomu vyhýbám bez trysek.
To je podvod. Ještě jsem to odhalil. Hned vyzkouším. Start. Jsem zapnul tricky. Startem. Aha. Kolikrát to můžu zapnout? Já jsem je doletěl. Předletěl. Au. Ale ne, já tady zkouším trysky, jestli jich mám neomezeně nebo jak. Tak já to mám asi neomezený. Jak to, že teďka nedoletím? A teď je dolítávám. To je dobrý. A že by třeba... Teď už to nejde, aha, teď už je konec. To jde, tak já toho mám asi nekonečno. Ale že bych díky tomu dřív dokončil ten level, to je asi blbost. I když zdá se, že to urychluju. A teďka už jsem ztratil ten život, to je napadat. To taky nebude tak jednoduchý, tady ty triky teďka, když mám zapnutý trysky. To asi jen tak neprolítne, ty dvojky. To jsou věci. Ale ani neobjevil trysky. Kolik mám životů? Jeden? Dva? Nic, tady se bude střílet. Teď jsem tomu zase nevěřil, ale okamžitě jsem se opravil a přestal jsem tomu věřit, že se tomu vyhnu. A díky tomu jsem přežil. Třetí. To byla třetí. Sakra. Už je jasný, že se tam nedostanu. Teď zkouším nové věci. To je vždycky nejlepší, když mám naučený staré věci. Co tady s tím to teda vůbec nevím? Au. Přesně tak, to jsem si myslel. Tady ty čtyři rakety, že nemůžu takhle prosvištět. A zase na druhou stranu, kdybych svištěl jenom na jednu stranu, tak bych to třeba dal. Ještě to zkusím jednou naposled. Svištět budu jenom tady na začátku. Potom, když budu utíkat před těma raketama. Ale podle mě to dopadne stejně. Ale kdybych se dostal aspoň na třetí mezipřistání, což bude zase letadlo určitě, aby to bylo aspoň něco novýho. Myslím, že se to tímhle urychlí celý ten level, když lítám na trysky. Ale možná je to jenom můj pocit. Podle mě se tam spíš mají vystřídat všechny ty útočníci. Když já tady dolítávám ty, co letějí dopředu, tak tím si to spíš prodlužuju. Ale ne, možná ne. Možná je to jenom na ujetý kilometry. Nebo uletěný. To ještě měl přežít snad. S tím urychlením. Takže když bych to urychloval tady u těch letců, co letějí dopředu, tím si to ušetřím, že po mně nebudou tolik střílet. Možná. Dvakrát uhnul do stejné strany. Ono mi to hodí tuhle tu vrtuli. Tak krásně se to měl rozjetý.
Tak, jdeme čerpat a teďka normálka. Možná ještě párkrát zapnu trysky než normálka, ale uvidíme. No a zase jsem ztratil život, já to prostě neprojedu bez toho, abych ztratil život. Ale za to mohli oni, že mi tam udělili vrtuly. Ne, nebudu tady riskovat, pojedu normálně poctivě. Jako za starých časů. Teď jsem tomu věřil a dopadlo to dobře. Tamhle už bych nevěřil. Zas mi to hodilo vrtuly. Žiju. Tak, co vy myslíte? Věřil jsem a neměl jsem. Takže to by bylo všechno, protože dál... Já bych se dostal dál, ale hrozně mi tam vadí to, že mi to hází tu kličku do té vrtule. Když nechci. To bych z toho úplně odstranil, nebo bych to dal na nějaký tlačítko. A ne na to, že dám nějak doleva doprava a ono se to hodí. Protože během toho já nemůžu vůbec zatáčet, takže když se chci vyhnout něčemu, tak v tu chvíli nemůžu. To je ta největší nevýhoda této hry. Každopádně já jsem tam změnil úplně způsob hraní a vůbec nestřílím. U hry, kde se má střílet. A sestřelovat všechno žím. Můžu buď kulometem, anebo raketama naváděcíma. Ale abych to trefil, ten cíl, tak musím nejdřív tím mým zaměřovačem, jak je to tady teďka vidět, přejet přes ten cíl, tím se zaměří a pak tam můžu vystřelit tu naváděcí raketu. Jenže to je, jsem zjistil, že je vlastně složitější, je se střelovat. Za prvý si tam trošku překážím v tom obraze, že nevidím přes sebe dál, jestli tam opravdu už vystřelili ty rakety nebo ne. Možná by to bylo slyšet a bylo by to rozlišitelný, kdybych měl zvuk pořádný. I když přes ty výbuchy nevím, no. Takhle když jsem nestřílel, tak je slyšet, jak ty nepřátelé vystřelejí ty rakety, takže tam je to dobrý. Ale i když tam bych normálně střílel a všechno by tam vybuchovalo, tak nevím. No, ale to je trošku jiný prostředí. Teda to samý, ale v trošku jiných barvách. No takže jsem se začal jenom vyhejbat. Což by mi snad i vycházelo jako taktika k vyhrání. Už jsem z toho začínal mít radost. Jenže ta speciální klička, ta vrtule, kterou mi to tam hodí občas, když se chci rychlejš vyhnout, tak mi to celý zkazí. A ještě můžu zapnout ty trysky, které jsou sice dobrý, ale to mi potom zase kazí tu taktiku. Když oni tam vystřelejí, třeba ty čtyři rakety, co proti mě vystřelili, jak jsem se musel vyhýbat doleva, doprava, doleva, doprava. A to je zajímavé, že tam jsem, kolikrát jsem se takhle vyhnul, úplně v pohodě, a žádnou vrtuli mi to nehodilo. Přitom to je doleva, doprava. Tak já nevím, proč to hází, kdy to hází, co to má znamenat. A tohle vypadá jako další prostředí. Taky nějaký mraky, anebo sníh. Sněhový koule. No, takže už jsem si myslel, že to dohraju a prdlajs. Každopádně je to zajímavý, je to propracovanější, než jsem si myslel, protože jsem čekal, že po každý, že tam bude vždycky nějaký prostředí, tohle to samý, že dopředu občas letí nějaký letadla, který mi nic nedělají. Potom z dálky letějí ty, který po mně vyšlou rakety a tím se musím vyhnout. A jakmile odehraju pár nebo chvíli ten čas na tomhle jednom prostředí, tak vyletím nahoru, natankuju, dobiju rakety a letím zase v dalším prostředí. Další úplně jiný. Kde se musí ničit pozemní cíle? No, to je zajímavé. To jsem už vůbec nečekal, tohleto. A ty satelity nejdou sejmout. Tím si vyhýbat. Tak to je ještě propracovanější, než jsem si myslel. Tak tady by mi asi ta vyhýbací taktika, no, oni po něm ale nestříleli tady. Na rakety, aspoň jsem si nevšiml. Zase se tam muselo asi vyhýbat těm satelitům.
No tak jsem si myslel, že právě pak se změní prostředí, budu dělat vlastně to samé, akorát trošku jinak, trošku jiný formace tam budou a tak. A pak zase po čase, až se změní několik prostředí, tak vyletím nahoru, dotankuju a takhle furt dokola několik prostředí a pak se bude to opakovat od začátku. A nebo bude konec hry. Někdy. Ale překvapilo mě, že to tak není. To prostředí se sice potom opakovalo některý, ale jak vidíme, nebyly by to všechny. Byly by tam ještě další nový a úplně jiný. Ale taky, že jsem furt nelítal jenom nahoru doplňovat palivo a rakety, ale že jsem klidně přistál na zemi a tam cisterna mi doplňala palivo. To jsem byl překvapený a vypadalo to pěkně. Takže docela propracovaná hra. To se teda divím, to jsem teda nečekal. Čekal jsem něco od fláknutýho. Každopádně já tomu dám hodnocení průměr, protože když je to střílečka a já ji můžu hrát bez střílení, tak je to trošku divný. A hlavně mi tam hrozně vadí ta vrtule, která se mi tam hází, když nechci. Kdyby tohle tam nebylo, no tak asi stejně by to nebyla super hra. No, to je dost jednoduchá hratelnost. Vlastně nic moc. No. A taky ty začátečnícky levely trpějí tím, že si je párkrát zahraju a pak už vím, že je to hrozně jednoduchý a vlastně nudný. Když to ta výzva přichází až později. A ještě ke všemu, když tam nemusím střílet. Takže vlastně nic nedělám. Skoro. Tam se občas pořád stejně vyhejbám. No, takže bych tomu i tak dal průměr, ale aspoň by to byl lepší průměr. Tady je to takový horší. Střední průměr, takový bych řekl. Takže já to ukončuju. Ale ty další prostředí mě překvapily ještě víc. Takže několik překvapení se tady zažil. A budu losovat, co se bude hrát příště. Příště si ještě tady musím spustit. Musím si to vyp. Nevím proč. Takže tady v tom NESu, tentokrát si to vyhledám. Je to sice na začátku. Afterburner 2. Odstranit řádek. Tak, snížíme posílení platform. Nebo teda posílení je furt stejný, ale snížíme počet her, jak dlouho to ještě bude. Počet losování, jak dlouho to bude ještě posílený. Tak a další platforma, ze který budu hrát, bude. Bude PC Engine. No a PC Engine máme tady. Ne. Takhle. A z PC Engineu to bude následující věc. To bude určitě letadlovka. Falcon. To bude zase nějaký letadlo. Doufám, že letadlovka. Ale kdyby ne, nebo kdyby to bylo něco nehratelného, takže ještě dva náhradníky, který se zřídka kdy využijou, ale někdy jsou potřeba. R-Type. Velmi populární hra, ale mě nikdy nechytla. A druhý náhradník. R-Type je teda letadlovka. To ví každý asi. Titán. Tak to nevím, co je. Ale zní to, že by to letadlovka taky mohla být. Tady na tom odkazu se můžete podívat na všechny moje videa, které jsem nahrál. Je odkaz i v popisu videa klikací. Můžete tam zjistit, jak mě podpořit, případně posílit platformy, které se budou častěji losovat díky tomu, nebo objednat hru na přání a každý podporovatel bude mít získat tady odznak pod kameru po dobu podpory s nějakou schopností. A příště já budu hrát na PC Engineu Falcona. Doufám, že to nebude nějaký simulátor, to bych byl v koncích, protože Falcon to jsou nějaký názvy letadel, stíhaček
A často se tak jmenovaly hry, které byly simulátory, ale jestli na PC Engineu byl nějaký simulátor, to nevím. To bych asi skončil hodně rychle, tam bych možná ani neodstartoval, jestli by to byl nějaký reálný simulátor. Navíc by to bylo zřejmě pomalý, takže bych asi šel na ten R-Type. Ale snad to simulátor, nevím, jestli na PC Engine byl nějaký simulátor, to spíš na Amize a takový, a tam to bývalo ještě horší, co se týče rychlosti teda. Tak se uvidí, no. Jestli to bude simulátor nebo ne. Doufám, že ne. Já bych radši nějakou letadlovku. Ale že by se letadlovka jmenovala Falcon, je to možný, ale moc tomu nevěřím, takže nevím, co to bude.